Nepovídej. Jaký máte? Player left. Běž na dvojku, Je vole. tu King. Co? Hovno! Proč? Smrdíš! Je tu King. Even away to see that I am made, and I fly away in day, and the sea keeps on away. Co to je za čurák, I see ty I vole? what I made. Co? Já nevím. Problém. Hej, toto jsem dělal, myslím, když mi bylo 10, že? Na tom ventrilu, No. To seš ty geji. Lordi, Teď někdo asi nudí, no. Hej, vy jo, čekej, co je? Ty kokot. Hej, potom to dej na to, jo? Na Gamerstube nebo na YouTube a řekni mi název, jo? Mario, jak to nahráváš, jsi trapnej. A dej tam Borec Rapid. Yeah. A ty jsi asi hodně nemocnej. Jenom trochu. Jenom trochu, že? Ale papíry na hlavu máš. Jo. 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 Jasný, no. Jo. A už si zaplatil ty kachličky, jak jsi spadl z toho Jo. porodního stolku. Jo. Že Jo. piva bylo hodně, ale že? Jo. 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 Hej, a umíš něco jiného než jo? Jsi jak zaseknutá deska. Jo. Aha. Ne. Hej, nějak laguješ, ale. Ruku cmané. Já jsem Rapid. Brano CP on the beat, hollow me. Ty jsi jako Rapid, jo? A proč máš takovou přezdívku? Protože jsem velký borec v bosování. Mám 2 ulice, čtvrtí pro sebe. Lidi mi nosijou mítný 1000 korun za den, protože jsem Jo. velký boss. Mám Jo, kamarády už jsi mafiány. jako probudil, jo? Už jsi jako probral. Jo, to jsem to jako v pohodě. To jako v pohodě. Jo, a probudil Ale- se z mokrý, ale. Jo, to taky, Aha, to taky. jo. Ale i posranej. Jo, že Jo. ty si říkal. Ale povím ti to takhle. Já mám kontakty na Jo, jednu v známou mafii, že? firmu. No, Jo, my máme jasné. firmy, víš jak. A to jsou takový bossy, který zabijou lidí a zabijou lidí melem erc. Takže ty bys si dělal dávat bacha, nebo tě najdu. Počkej, a ty jako ty neumíš ani vyslovit moje jméno a už jako mě chceš nechat zabít, jo? R. No ale jak se to čte? R. Ale já tam nemám napsané RZ. RZ. Mario, pošli mi to, jo, nebo potom uvidíš, co se stane. Přijdu domů, Jo. molotový koktejly vezmu. Jo, a Rapide, celý prosím tě, ty jsi vzpomenoval po Škodovce, že? Bo v tom myslím je to citata, ne? Tak jo, to nevíš? Jo, že? A máme v tom motor ve Ferrari. Jo, s Ferrari, Ale, a teď už vážně. Já bych vám pověděl jednu historku, která se stala, ale to vám povím, protože jste gejové. Jo, a jak jedeš s tím Rapidem 20, tak už necháváš bratníky na chodníku, ne? Player left. No, jsi dobrý, umíš foukat do mikrofonu. Hej, šel jsi do Superstar? Jo, že? Ty jsi byl ten blbeček, ne? Jak jsi vymyslel, že umí i zpívat čínsky, ne? Ne, to si náhodou? Hej, takovou chuja fakt můžu potkat jenom někde. Normálně fakt jenom na Na Tesku, bo to Tesku. není možné. Hej Mario, No.
ty to nahráváš a kam to dáš? Tobě na čelo. Jaja! No já tak chci vidět, to bude sranda. Hej, vůbec nemám dneska na tebe náladu, to je škoda. Bo bych si nomé s tebou zasmal, ale nějak mi to dneska nejde. Bo. Jak to mluvíš, Bo? Ty jsi Bo z Ostravy nebo co, Bo? No, jsem z Ostravy, Neříkej no. Bo. Říká se protože a ne Bo. Ale Co ty to jsi je, nějaká Bo? píča z Prahy, ne? Kdo to vymyslel? Jaký Bo? No kamaráde, ty budeš z Moravskoslezského kraje. Že? Já neřeknu Bo, já řeknu, protože vy tam mluvíte tou blbou řečí, jak kdybyste Protože jsem políňovali čurák, národní. zapomněl dodat. Zapomeňte na to, chlapí. Vy si vole, Nemáš nic jiného na práci, než někoho otravovat, že? Polský nebo maďarský, já nevím, odkud to máte Slováci. Jako my mluvíme český. Hej, prosím Vy se tě, naučte mluvit. My rapide. mluvíme český. Vy se naučte Prosím tě, mluvit. uklid se Rozumíš? už. Ty chceš nějaký Utři si metr, tělo, jen tady počít vzkazuješ? píčoviny, prosím tě. Chceš do rypáku? Jo, Jako já ti klidně dám boxerem, vole. jo. Aha, teď si tvrdák s boxem. To jsi taky vymyslel, že teďka? Jsi to namaloval já na bych papír a musel tohle, já vyčil. musím končit, já jsem končit angličtinu. Jo. Jako víš, jak pojedu do New Yorku za mistrem proprem. Jo, aby mi Jo. ukázal, jak se čistí podlaha, Do protože New já Yorku, rád ale uklízím. prstem po mapě si chtěl říct, jako prstem po mapě. Však jo? Však No jo? jasný, že? No však A jo? byl jsi už někdy, Však jo? hej, teďka je normálně nová řeka, tam normálně, teď nevím, kde to je, myslím, že někde No. tam u těch Cigošů dola, jmenuje se Itálie, No. hej, ty jsi tam byl? Jo, Jo, že? Tam to je pěkné. jo. Jak No. něco. A doporučuju. Výborné, ubytování skvělé, all inclusive, jako nádhera, jako výhled tam máš taky na Ale moře. zase jenom prstem po mapě. Ne, to už jsem tam byl, jako, to jsi mi říkal ty. Takže si ujistí, co říkáš, protože za blbca seš ty, jo? Jary ne. Aha. Pokud jsi takový Já nevím, véno. aha. Pokud jsi véno. Hej, co ty jsi za otca safáky? Hele, já ti povím takhle. No. Jak bych to řekl? You fuck. Dobrý? Šplocho ti na maják asi, že? Hej, sorry, ale jdeš mute, hej, už se mi to... Já se nějak stejně jdu, nesměl. tak co, o co ti jde? Já už tady budu tak minutu dokovat to, víš jak. Jo, dokavať to. Hej Mario, Možná, kam že to bych dáš, mu- já si tu kouknout. Mario Tak jsem nikam tady dávat nebude. nebude. Já to jen nahrál. ukážu, vole, zbytku. Co tady leze za debily, vole. Co dvojky. Dobrý. Ale To dáme odkaz Ne, víš tady dobrý. na TS-ko. Rapid AK Debilek. Poslechněte si. No ale dejte to na YouTube, ale ten tam Rapid TES. TS. Jo. Rapid TS. No to kouknout, ne. Zavináč odsaz.com. Že? Jo. Hej, co jsi měl dneska k snídaní? Bísteky, vajca, Lamborghini, chlebí, vajca, chlebí, vajca, Chleba i vajca už si ale říkal. chlebí, vajca, chlebí, Player left. USA. Jo. Já myslel, že jsi měl vtipnou kaši. Dadaki. Ježiši. Co Hej, TS od nějakého ústavu Zopavy, nebo co to je? Trpíš samomluvou Player hodně? left. No, už odešel, debílek. Bože, ty vole, to jsem se na zdá. Ale tady vidíš ty vole, jaká je tu fakt demence. Už zveď.